Já vlastně budu tvým dlužníkem, ale já s dlužnicí, což nesnáším. Dlužnicí? Přece mě vydatně pomáháš, ne? Ještě to klidně můžu přetrhnout. No a proč to nesnášíš? Já nesnáším spoustu věcí. Umíš líbat? Proč? No, že bych tě naučila líbat a tím pádem bys si byli kvit. Já umím. No tak, kluci z osmičky líbat neumějí. A ty, pochybuju, že seš výjimka. No, proč bych zrovna já nemohl být výjimka? Tak ukaž. Co? No jak umíš líbat přece ne. Tam jede parník. Co ten je ještě daleko? Ty neumíš, viď? Umím. Ale ten parník mě vadí. Tak počkáme, no. Víš, co nesnáším? Když se kluci brání přiznat, že neumí líbat. Nebo náš táta. To jsem v životě neslyšela říct, tohle já neumím. Vy všichni všechno umíte a pak se ukáže, že neumíte nic. Že neumíš? Ne. Jsi strašně stydlivej, viď? Nejsem a nemám rád, když se na mě přilíbá někdo z parníku kouká. Já mám nápad. Polož to. Jo. Polož to, neptej se a pojď. Pojď. Hele, pojď sem za tímhle stromem. Oh, tady to je takový blbý. Ale není. Tak pojď teda tamhle. Kam? Tady. No, tady to je takový neutulný. Ale není, je to tady dobrý, pojď sem. No, tady to je fakticky neutulný. Teda fakticky takhle, ale úplně nemožnýho kluka, to jsem ještě v životě neviděla. Kam jdeš?